číslo 41, jsme za půlkou celé karty a semifinálové až finálové boje o medaile a o ty nejlepší z nejlepších amatérů českého MMA. Páník v rohu červeném a Dvořáček v rohu modrém. Dvořáček víme, že je kvalitní a taktický postojář. Nicméně Španík ukazuje, že taky umí. Po zápase číslo 43 prosím všechny trenéry, kteří mají ve finále seniory, juniorů, svého zástupce, aby přišli po zápase číslo 43 tady k pódiu, tam jak je ten VIP stůl, ano. Po zápase 43 krátká schůzka koučů všech finalistů. Dvořáček dělá to, co mu nejlépe, zaměřuje si soupeře a následně trefuje, kontroluje, dělá ty jab. O, teď se dobře ponořil Španík. Španík má takový nevyzpytatelný pohyb, teď by si dalo předpokládat, že Dvořáčka bude chtít strhnout na zem a tam i kdyby nešlo o submisi, tak by se pokoušel ho trápit na zemi a vysávat z energii, tak naopak jde s Dvořáčkem do přistřelek. Dvořáček opět, pravý jab. Dvořáček v obráceném gardu, neortodoxním, s pravou nohou vepředu. Dobře, levý zvednutý high kick, opět, sice do dvou krytů, ale na to dlouhá, tvrdá kombinace. Koleno Dvořáček, Dvořáčkovi kolena jsme taky už dneska viděli v akci. Páník stále zady na pletivu, rozdýchává Dvořáčkovu dlouhou kombinaci a Dvořáček stále zaměřuje. Stopkick na hrudník, opět do dvou krytů. Těžký. Dvořáček tvrdě, ale velká radost. Takhle se slaví vítězství na amatérské lize, dámy a pánové. Teď to uvidíme ještě jednou. Bum. Zabalil. Tak to ještě není ta finální situace, to finální Dvořáčkovo kombo. Tady bude kolano na žebra, tvrdé opět Dvořáčka. Pim. Ještě jeden tvrdý a tady už se vám nejbylo Španíkovi. Bude Saram Dvořáček, tak modrý. Tady už byl Španík prostě zabalený. Nicméně nebál se Dvořáčka, šel s ním do těch soubojů. Teď musel vědět, že Dvořáček... A na další zápas číslo 43.